Ahoj všichni, vítám vás zpátky na mém kanále a v dnešním videu mám připravených 10 bodů, kterými vám chci přiblížit o můj druhý měsíc v Americe. Jsou tam zahrnuté i nějaké otázky, na které jste se mě ptali na Instagramu, takže jdem na to. Teďka jsme měli soustředění vlastně po dvou měsících. Tohle soustředění bylo v duchu takového jakoby svěřování, co se týče hostitelské rodiny, jak se v ní cítíte, jestli tam máte nějaké problémy, nebo přátelé, jestli jste si nějaký našli, jak je to pro vás těžký, jaký máte další cíle v tomhletom. Vlastně všechny ty pozitiva, negativa a bylo to úplně skvělé to slyšet. Někteří studenti změnili hostitelskou rodinu, protože třeba z Welcome Family přešli do té rodiny, která bude mít po zbytek roku, takže pro ně to musí být teďka zase od začátku všechno nový seznamování. Halloween je typicky americký svátek, ale samozřejmě se to přeneslo i do spousty jiných zemí, co se týče i Česka. Takže máte nějaký vyřezávaný dýně na oknech, nějakou halloweenskou výzdobu. Ale není to něco, co bychom úplně slavili. Jedna otázka se týkala i toho, jestli vím, za co půjdu na Halloween, nevím. Jako těch možností je tolik a že si vezmu, že v podstatě mám jeden Halloween na to, abych zažila ten americký pravý Halloween, tak je to strašně těžký rozhodnutí. Už když teďka jezdíme různě třeba ulicema tady, tak vidíte tu výzdobu a je to úplně boží a vždycky úplně pane bože, to je hrozně hezký. Český jména nejsou něco, co by Američanům šlo úplně přes pusu. A samozřejmě moje jméno je pro ně občas oříšek. O mým příjmení už vůbec nemluvím, jo? Stačí to první jméno. Samozřejmě je to pro ně těžký, takže mi většinou říkají o mým jménem, ale v americké verzi. Tenhle program v zahraničí je samozřejmě z velké části o tom, abych zlepšila angličtinu. Já sama nedokážu posoudit, jestli v angličtině jsem nebo nejsem lepší. Lidi kolem mě říkají, že jsem, takže asi jo. Americký party určitě všichni známe z filmů a seriálů, samozřejmě červený kelímky a spousta lidí v jednom baráku a bazén. Některé ty party opravdu takhle vypadají, některé ne. Já jsem teda byla na jedné party, na jedné oslavě. Party teda upřímně jako nebyla nic úplně okouzlujícího, něco, co bych si řekla jako pane bože, to je jak z filmu, nebo něco takového. Bylo to v podstatě jako normální party, která je i třeba v Česku. Oslava narození mě teda uchvátila mnohem víc. Líbilo se mi, že to bylo formální, takže tam všechny holky na sobě měly šaty, měly podpatky, byly namalovaný. Bylo to v podstatě jako nějaký ples, ale byla to jenom oslava narozenin. Spousta výzdoby do nějakého určitého tématu a fakt se mi to líbilo. Angličtinu si samozřejmě zlepšíte tím, že budete mluvit s hostitelskou rodinou, budete mluvit s kamarádama. Já osobně mám nejradši, když si sedneme s hostitelskou mamkou a jenom si prostě povídáme. Nezáleží vůbec na tom, o čem si povídáme, ale hlavně, že si povídáme a v té chvíli mám pocit, že na té angličtině vážně pracuju. Věc, bez který bych se tady asi vážně neobešla, je počítač. Protože všechny známky máme na internetu, všechny výpisky máme v online učebnicích. Počítač je hlavní součást mýho fungování tady. Samozřejmě na něm stříhám i videa, že jo? Takže pro mě ještě dvakrát tak důležitý. Technologie se netýkají samozřejmě jenom toho, že na nich pracuji vlastně doma na počítači, ale týká se to i školy. Každý druhý učebně tam máme tablety nebo počítače a pracujeme na nich. Děláme na nich různé cvičení, ne pořád, ale občas jo. Školní dress code je asi něco, co vás bude hodně zajímat. Protože ve škole si nemůžete nosit jen tak něco, co chcete, jako v Česku. Tady nesmíte nosit kýlka, trička s velkým výstřihem, nemůžete nosit šortky, sukně nad kolena,
kalhoty s dírama, nebo teda spíš ty díry nesmí být nad kolenama. Když jsou pod kolenama, tak je to v pohodě. Takže musíte nosit džíny nebo dlouhé kalhoty, trička, mikiny. V podstatě je to hodně omezený. Co mě štve, je to, že to neplatí pro všechny studenty, protože třeba roztleskávačky, atleti, fotbalisti si můžou nosit v podstatě, co chtějí. Je tohle fér? Je to fér! Corndog. Jo. Je to věc, kterou jsem viděla jenom ve filmech. Prostě máte tyčku a na ní máte corndog. Chtěla jsem to strašně moc zkusit. Takže jsem to zkusila. A upřímně jakože chutná to hrozně divně. Je to prostě něco, co se nedá popsat vlastně slovy, jak to chutná, protože to musíte zkusit. Takže jestli budete v Americe, tak to zkuste. Je to divný, ale zkuste to. 10. bod. Homecoming. Je to něco, co jsem v životě předtím nezažila. V životě už to nezažiju. A jsem ráda, že jsem si to užila. Pro mě byla asi nejlepší část celého toho období homecomingu asi ten zápas. Protože jsme měli předtím akci s naší školou, kde jsme si malovali na obličeji, jedli vlastně ledovou tříšť nebo něco jako ledovou tříšť, povídali si s přáteli, dělali spousty fotek. Ten ples samotný o sobě byl skvělej. Občas jsem měla pocit, že se mě tam ušlapou, protože to bylo jako jedna velká obří party. Myslím, že tohle budu asi zmiňovat v každém tomhle měsíčním updateu. Ale je to pravda. Nemůžu uvěřit tomu, že už to jsou 2 měsíce. Přijde mi to, jako bych přiletěla včera a užívám si každý den, který tady jsem, protože je to jenom jedna část mýho života. Zjistíte i to, jaký přátelé o vás mají zájem a jaký ne. Který vás podporují, který ne. Je to občas jako drsný, že zjistíte, že některým lidem na vás vůbec nezáleží a je jim úplně jedno, že jste někde za oceánem nebo že jste někde ve vedlejší zemi. Zkrátka a jasně zjistíte, kdo ve vašem životě má a kdo ve vašem životě nemá vej. Rodina vám samozřejmě chybí, přátelé vám chybí, ale máte nový. Máte nový na jeden rok a potom je můžete jezdit jenom navštěvovat. Ty, který máte v Česku, budete vídat do konce svého života. Věc, kterou vám teda prozradím, a protože ji vím už teď, je to, že ty špatné věci, které se na tom programu stanou, nějaký problémy nebo smutné části toho programu, kdy vám není nejlíp, protože se vám třeba stejská po vaší rodině, přátelích v Česku, tak ty si nebudete pamatovat. Budete si pamatovat jenom ty hezké věci, které jste zažili a ty špatné vlastně padnou v zapomnění. Myslím, že jsem vám dneska řekla úplně všechno, co jsem mohla za ten druhý měsíc, co jsem tady. Mějte se krásně a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Bylo to skvělý. Jediné, co na tom asi nebylo skvělý, bylo to vstávání. Jenomže já neumím mluvit v souvislých větách. Nevím, co budu dělat za pár měsíců.